Vítal na naší besedě u cymbálu, kterou pro vás jako tradičně připravuje slovácký krůžek háječek. Na začátek tohoto večera máme připravený program, ve kterém vystoupí všechny naše místní soubory, dětský kameňáček, cymbálové muziky a slovácký krůžek háječek. Chceme si dnes také připomenout pro nás významné výročí a jsou vlastně dvě. Prvním je 20. výročí, kdy se sformovala první cymbálová muzika u nás ve Lhotě. A druhým výročím je 25 let od vzniku slováckého krůžku háječek. A protože to jsou výročí poměrně mladá, pozvali jsme si k tomu také mladou muziku, které to mládí mají přímo v názvu. Je to cymbálová muzika Mladí burčáci s primášem Zdenkem Staškem, kterých tady u nás srdečně vítám. Jak už jsem říkal, začátek programu bude patřit dětskému souboru Kameňáček. Mladší děti se představí pásmem Naša kočenka. Toto pásmo nacvičili děti s Martinkou Žajdlíkovou a Silvou Pavlasovou. A starší děti z Kameňáčku, ty vede už dlouhé roky paní Ludmila Hájková a nyní s Peťou Janásovou a ty vám za doprovodu cymbálové muziky Višňa předvedou pásmo Vyřezníci řemesníci. Tady bych ještě považoval za velice vhodné poděkovat za práci s dětmi z mladšího Kameňáčku paní Pavle Páčové, která dlouhé roky vlastně od svých studií vedla mladší děti z Kameňáčku až doposud, kdy předala tuto práci právě Martince Žajdlíkové a Silvě Pavlasové. Takže Pavli, tady jeden tvůj člen mladého Kameňáčku by ti rád předal růžičku. Tady je Pavla. Pavli, děkujeme. Takže já už bych to neprotahoval a poprosil bych děti z Kameňáčku, nejdříve mladší, potom následuje cymbálová muzika Višňa a starší děti z Kameňáčku. Příjemnou zábavu.